Projeli jste to? Ahoj, jste tam? To je dobře. Jdem se projet kolem řeky Moravky, z Frýdku místku směr Dobrá. Strany. Strany popadané, že? A je po trailu. Ale už je to opravené, musel jsem namazat teleskop v rámu. Cestička a na ní se zelená, a na ní se zelená travička, když jsem jel na bajku po ní jedenka. Slyšel jsem tam vrzání, pěkně hrát. Co to? Co
Jo, no. Ondra, čekáme na ně.